Příští zastávka Šafránecká. Příští zastávka je na Znamení. Šafránecká. Příští zastávka Nemocnice Motol. Nemocnice Motol. Přestup na metro A. Příští zastávka Motol. Motol. Příští zastávka Šafránkova. Příští zastávka je na Znamení. Šafránkova. Příští zastávka Bucharova. Bucharova. Příští zastávka Nárožní. Příští zastávka je na Znamení. Nárožní. Příští zastávka Nová kolonie. Příští zastávka je na Znamení. Nová kolonie. Příští zastávka Mládí. Mládí. Příští zastávka Kovářova, kulturní dům Mlejn. Kovářova, kulturní dům Mlejn. Příští zastávka Luka. Luka. Přestup na metro B. Příští zastávka Amforová. Upozornění pro cestující. Tento autobus končí jízdu v zastávce Řeporýské náměstí. Amforová. Příští zastávka Rajchlova. Rajchlova. Příští zastávka Slatinová. Příští zastávka je na Znamení. Slatinová. Příští zastávka Náměstí Ulva. Upozornění pro cestující. Tento autobus končí jízdu v zastávce Řeporýské náměstí. Náměstí Ulva. Příští zastávka Řeporýské náměstí. Řeporýské náměstí. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Terminus. Please exit the bus. Příští zastávka Náměstí Ulva. Náměstí Ulva. Příští zastávka Slatinová. Příští zastávka je na Znamení. Slatinová. Příští zastávka Rajchlova. Rajchlova. Příští zastávka Amforová. Amforová. Příští zastávka Luka. Luka. Přestup na metro B. Příští zastávka Kovářova, kulturní dům Mlejn. Kovářova, kulturní dům Mlejn. Příští zastávka Mládí. Mládí. Příští zastávka Nová kolonie. Příští zastávka je na Znamení. Nová kolonie. Příští zastávka Nárožní. Příští zastávka je na Znamení. Nárožní. Příští zastávka Bucharova. Bucharova. Příští zastávka Šafránkova. Příští zastávka je na Znamení. Šafránkova. Příští zastávka Motol. Motol. Příští zastávka Nemocnice Motol. Nemocnice Motol. Přestup na metro A. Příští zastávka Šafránecká. Příští zastávka je na Znamení. Šafránecká. Příští zastávka Vypich. Vypich. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Terminus. Please exit the bus.